Čau tradere, vítám tě na kanále A V dnešním videu se klasicky podíváme na graf Bitcoinu. Dneska to vezmeme hezky po pořadě. Nejdřív si projdeme ten setup, který jsem zmiňoval, že budu brát. Řekneme si zase, za jakých podmínek jsem vstupoval, všechny ty konfluence, na základě kterých jsem se rozhodnul ho otevřít a kdy přesně jsem ho otevřel. Podíváme se na to nastavení, abyste případně to mohli pak okoukat a aplikovat na svoji strategii později při dalším třeba setupu. Pak se podíváme na aktuální očekávání, který já mám ohledně budoucího vývoje Bitcoinu. Podíváme se i na dolar index a projdeme si pravděpodobně i tento týden, co se týče událostí a tak dále. Takže já začnu rovnou nějakým tím schrnutím, kdy vlastně my jsme byli v pátek, když jsem dělal video někde v téhle té konsolidaci, s tím, že teda tady, na co jsem koukal. Měli jsme tady, měli jsme tady vlastně pumpu, která nám vytvořila gap, Zároveň, když se podíváme, tak já jsem si tady označil tuhle tu bullish zónu, nebo respektive support zónu. Je to z toho důvodu, nebo mám tady z toho důvodu, protože tady můžeme vidět, že nás držela jako rezistence, tady jako rezistence, tady jsme to propálili, boom, jako support, jako support, propálili jsme to, rezistence, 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 tady jsme to propálili a teďka jsem očekával, že nás bude držet jako support. Takže proto já jsem si tady zaznačil i tuhle z tu zónu. A jaký bylo teda moje očekávání? tím, že my jsme tady vypumpovali, nevzali jsme tohle z zásadní high, to pro mě bylo podstatný, že jsme nevybrali likviditu nahoře, ale naopak vzali jsme likviditu tady pod tou konsolidací, boom, tady znova jsme udělali swing failure pattern, kdy jsme vybrali tohle z low a přišla impulzivní reakce, takže ideální, ideální scénář, kdy jsme sebrali likviditu, přišla impulzivní reakce, breakout market structure a v tu chvíli já jsem vlastně čekal na pullback, protože tím, že jsme breakli market structure po Sebrání likvidity, nějaké zásadní likvidity, tak to pro, mě, to pro mě byl vlastně signál toho, že bychom pravděpodobně měli nahoru. Nechtěl jsem vidět sebrání likvidity nad tímhle s tím high dřív, než já vstoupím do té pozice, protože pokud bychom nejdřív vybrali tohle, kdybychom tady vypumpovali, tak pak ten pullback už by nebyl tak pravděpodobný, respektive pak ten long, který bych bral při tom pullbacku, už by nebyl tak pravděpodobný, protože samozřejmě, když vyberme likviditu nahoře, tak tím, že likvidita je takový magnet, tak proto by už ta pravděpodobnost toho, že tam dojdeme znova, byla samozřejmě menší. Když si to stáhneme na hodinu, tak tady můžeme vidět, že jsme teda po té pumpě měli konsolidaci, první lou, druhý lou, drželi jsme se tady nějaké té range, řekněme, kdy teda tady byla ta konsolidace. Moje očekávání bylo, že právě sebereme zase likviditu pod tou konsolidací, protože samozřejmě na to, aby jsme mohli pokračovat, abychom mohli pokračovat, tak jsme potřebovali vybrat zase nějakou likviditu, nebo proto, abych já vstoupil do nějakého tradu, tak jsem chtěl vidět sebrání likvidity. Sebrání likvidity pod tím, bylo pro mě dostačující, s tím, že teda zase zaplnili jsme gap, co tady bylo důležité, tak to, že jsme uzavírali vlastně nad tím gapem, nebo to, že jsme uzavřeli třeba tady v gapu, to nevadí. Hlavní je, abychom neuzavřeli samozřejmě pod ním a tím, že my jsme se tady nějakou dobu drželi, tak ten vlastně, ta reakce, která nám tady ukazuje, že nás to vlastně tlačilo nahoru, tím, že nás to nedovol, nám to nedovolilo uzavřít níž na těch úrovních, tak bylo vidět, že nás to tady drží. Proto za mě ten gap byl validní. Já jsem vstupoval na základě teda těch konfluencí do long pozice s tím, že teda tady jsme měli, tady jsme měli sebrání té likvidity. Já teď nevím, jestli jsem to bral na 15C nebo na 5C, já se podívám. Uh, jo, tady nic. Jo, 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 Na 5C jsem na to koukal. Když se podíváme, tak vlastně my jsme tady jsme vybrali tu likviditu. Můžeme vidět, tady jsme vybrali tu likviditu přišla po sebrání té likvidity, přišla impulzivní reakce nahoru. Tady můžeme vidět impulzivní reakci nahoru. Sebrali jsme likviditu, sice jsme neuzavřeli nad tím, takže pro mě to nebyl úplně dobrý breakout market structure, i když z pohledu vlastně nějakýho high, tak tady jsme měli ještě high a samozřejmě i tady, ale pro mě zásadní úroveň byla tady, abychom uzavřeli. To se sice nestalo, ale právě tím, že jsme se drželi a sebrali jsme tu likviditu, přišla tady ta impulzivní reakce zase s gapem, tak pro mě to bylo dostačující na to, abych já vstoupil do long pozice, s tím, že teda tady zase nevstupoval jsem hned tady někde nahoře, ale počkal jsem si, když si tady natáhnem Fibonacciho úroveň nebo retracement tool, tak jsem si vlastně počkal na to, až my vyklesáme do discount zóny a jakmile jsme se dostali tady pod to, tak já jsem vlastně vstupoval do longu, protože tady jsme měli gap, Měli jsme tady nějaký order block a já osobně jsem počítal teda, že bychom se neměli dostat pod. Sice jsem si dal stopku až sem, to možná bylo zbytečný, protože v podstatě z hlediska nějakého order bloku jsme se neměli dostat pod tuhle úroveň, ale chtěl jsem to hrát trošku defenzivněji. Samozřejmě mi to trošku ubralo risk ratio, ale když se pak podíváme, tak to risk ratio bylo i tak hodně dobrý. Takže zaplnili jsme gap, dostali jsme se do té discount zóny, já jsem na základě toho bral teda long, s tím, že e, tady, jak jsme měli tu konsolidaci, tak já jsem sice bral Long, ale psal jsem ještě na Discord, že očekávám jeden Swing failure pattern pod touhle konsolidací. Bylo to z toho důvodu, protože prostě, když jsme tady konsolidovali, tak jsem prostě čekal, že tam ještě práskneme jednou pod to. A lepší vstup by samozřejmě byl po tom Swing failure patternu, kdy vlastně bychom vybrali tu likviditu, což bylo o kousek níž ale já jsem jel autem, takže jsem to vzal rovnou, že jsem neměl často sledovat a v podstatě mi skoro ujelo i tohle, i když jsem si to hlídal, takže jsem radši to vzal trošku, trošku hůř, ale i tak to byl dobrý setup. Vlastně tady můžete vidět, kde jsem vstupoval někde, na té úrovni 26870, pak se podíváme přesně na to číslo. Každopádně takhle vypadal ten setup, s tím, že moje očekávání nebo moje targety byly, to vrátím zpátky na hodinovku, Tady jsem si koukám smazal jeden. Protože tady jsem měl první target. Tady jsem měl první target. Protože to bylo vlastně první zásadní high, které já jsem očekával, že překonáme. Takže tady jsem měl první target. Klasicky, jakoby uprodávám vždycky polovinu pozice na každým následujícím targetu. To znamená, že první target, polovina pozice. Další target jsem měl zde, což bylo tady to zásadní high. Když si to dáme na denní timeframe, tak můžeme vidět, že to jsou prostě ty denní highs, denní swing highs, který jsou nějakým způsobem pro mě podstatný nebo zásadní. Takže první jsem dal tady 50%, pak jsem uprodal další target, vlastně, nebo další část pozice tady. To jsem uprodal zase polovinu, ale z té poloviny, to znamená čtvrtku. No a teďka zbytek mám v plánu prodávat tady, což je vlastně spodek téhle z té konsolidace, kdy my jsme potom to propálili, takže očekávám, že sem by se ta cena mohla dostat. A teďka se asi teda podíváme na to, jaký jsou teda ty moje očekávání, když jsme si schrnuli ten setup. Každopádně ještě teda, já to ukážu, takhle bylo, takhle bylo úplně přesně to nastavení. Tady, když se podíváme, jenom, že nekecám, tak tady jsem vstupoval na té úrovni 26887, přesně, což byl ten můj horší vstup a už jsem uprodával nějaký ty části pozice, ale to už zase je, není potřeba zmiňovat. Když jsme teda ještě tady, tak se podíváme ten tenhle den na události, které by mohly zahýbat tím trhem. Dneska v pět odpoledne zase Jerome Paul V úterý ve čtyři hodiny to by nemuselo být, nemuselo být až tak hrozný ty job openings. Pak ve středu tam máme PMI, na to bych si dával pozor. Čtvrtek prázdnej, pátek asi úplně bych se vyhnul obchodování, protože klasická trojka tady v těch půl třetí. Takže tenhle týden bude docela nabitý těma událostma, takže bacha na to. A teď teda si to den probrat. Ale než, než skočíme ještě teda na ten graf, tak klasicky poprosím o like sem pod video. Případně, pokud ještě nemáš odběr, tak prázdný odběr, nic tě to nestojí. A pokud tě zajímá ten můj obsah a chceš, abych ho tvořil i nadále, tak mě tímhle s tím podpoříš, abych tu tvorbu dělal dál. A jak už jsem říkal, nic ti to nestojí a teď jdem teda rovnou na, rovnou na tu nějakou analýzu. Tím, že se nám zavíral měsíc, tak to vezmeme hezky z vršku. E, tady tohle z toho vymažu. Vymažu. Tak. Když se podíváme na... Vlastně my se můžeme podívat ještě na kvartální, protože se nám uzavíral i kvartál. Když se podíváme na kvartální svíčku, respektive graf, tak co tady máme? Sice máme tady nějaký downtrend, ale tady jsme měli tohle low, to značí vlastně ta range, která teda je na výhli grafu, ale nechám ji tady, já ti nemusím mazat. S tím, že teda vybrali jsme likviditu pod, pod tímhle s tím low, vrátili jsme se zpátky, uzavřeli jsme e, jakoby nad tím low, to znamená, nebo pro mě osobně, teďka to očekávání je takový, že tenhle ten kvartál by měl jít pro tu likviditu tady, protože tím, že jsme vybrali likviditu dole, uzavřeli jsme zpátky v té range, tak za mě je teďka jasná cesta prostě na tu likviditu nahoru. Takže uvidíme, jak se tenhle ten kvartál vyvine. Každopádně tím, že jsme sebrali tu likviditu dole, je to za mě prostě cesta na ten, samozřejmě na tu likviditu nahoře. Stáhneme to dál. Tady asi, asi žádná, Žádná změna, tady bych teda ještě chtěl zmínit, že když se podíváme na tohle, když si tady zaznačíme takhle ten gap, ale tak, když si zaznačíme ten gap, proč jsem to takhle udělal, máme tady, tady máme gap, tady máme gap a tady máme gap. A když si zaznačíme jakoby tu zónu, kde přesně, jakoby, kde ty gapy se prolínají, což je vlastně tady ta zóna, tak můžeme vidět, že nás to nějakým způsobem drží e, Propálili jsme to a teď nás to drží jako support Funguje to jako support, vidíme tady reakci Takže za mě, tuhle chvíli je Z pohledu mantly grafu, tohle nějaký support S tím, že teda zase, tady jsme vybrali tu likviditu To byl ten kvartální, to bylo to kvartální low A přichází nějaká reakce, pod gapem jsme neuzavřeli Takže za mě, prostě i z pohledu mantly Tady to teda vypadá líp, protože na kvartálním jsme byli bearish ale na měsíčním tady máme breakout market structure, ještě k tomu právě tady máme tuhle úroveň, v podstatě, co, bylo, co byla high. Takže teďka ji testujeme jako support, která nám tady splývá téměř s tím gapem, který taky funguje dobře jako support tuhle chvíli, protože z něj chodí ta reakce. A za mě teďka to očekávání je, že jdeme prostě pro tu likviditu sem na těch 32 000, dejme tomu 31 850, abych teda byl přesnej. Takže tohle je za mě primární target. Jediné, co se mi tady samozřejmě trošku nelíbí, tak je to, že jsme uzavřeli pod mantly rezistencí a zároveň tady můžeme vidět, že jdeme rovnou nahoru, což není úplně dobrý, protože samozřejmě tím, že odtud pálíme rovnou nahoru, tak když se podíváme na ty svíčky, tak většina prostě má knot nahoru i dolů. A když tady prostě ten knot není, je takzvaně flat, tak je za mě dost velká pravděpodobnost, že prostě ten knot tam ještě půjdeme udělat. A tím, že jsme se vydali rovnou nahoru, tak samozřejmě, když ten knot chybí dole, tak je dost velká šance, že prostě tam ještě ten knot půjdeme udělat. Tím pádem to není úplně pozitivní, ale když se vykašlu na tuhle jedinou svíčku, tak za mě prostě je prostě to jasná cesta pro likviditu. Ale jestli se stane tohle a pak půjdeme dolů, to se samozřejmě může stát, těžko říct, ale za mě, až na ten, až na ten chybějící knot tady, tak je to za mě prostě bullish a očekávám, že jdeme sem. Když to vezmeme z timeframeu, time frame, tak tady už můžeme krásně vidět tu range, kterou tady mám zaznačenou, což je vlastně tohle high, low, nějaká deviace, sebrání likvidity nad high, boom, deviace, sebrání likvidity pod low. A teďka, co teda je pro mě podstatný, tak je to, že jsme reklamovali 50% range. Co to znamená? Pokud se tady udržíme, já to pak stáhnu na ten denní a tam, si to, tam to pro mě asi bude důležitější. Pokud se ale udržíme, udržíme nad tou 50% range, neuzavřeme tady pod tím, vlastně pod s tím high, kde jsme sebrali tu likviditu, tak za mě je to cesta prostě pro tu likviditu sem, případně právě sem na tu úroveň 31.800. Což mě dovádí k myšlence, že vlastně já jak držím tu long pozici, tak já už jsem sice tři, tři, čtvrtě pozice uprodal, s tím, že teda držím poslední čtvrtku, ale říkal jsem si, že místo toho targetu 28 800, kde jsem měl v plánu uprodat celou pozici, takže bych uprodal vlastně tři čtvrtě z té čtvrtky, to znamená, že by mi zbyla v podstatě 1,16 na pozice, 1 16 na pozice, což je jako minimum, když otevírám teďka dvouprocentní pozice, ale s, jedn, s tou jednou šestnáctinou, že bych to dotlačil, nebo dotlačil, že bych to odehrál tak, že bych trailoval lossy pod nějaký swing low, ať už na denním time frame, případně nějaký čtyřhodinový low a tlačil bych to, nechal bych to jet, dokud se nedostaneme sem. Pokud bychom se dostali, tak samozřejmě target zde, ten, jakoby ta poslední šestnáctina té pozice, což je úplný minimum, ale tak říkal jsem si, aspoň využít trošku ten pohyb a případně samozřejmě, kdyby mi to hitlo, hitlo nějaký low, který já vlastně nějaký swinglow na té čtyřhodinovce nebo nením, kde bych já vlastně tlačil furt, nebo trailoval ten stop loss. Takže ještě takovouhle jsem měl myšlenku, ale uvidíme, uvidíme, jestli to takhle budu hrát nebo ne, ale asi s tou jednou šestnáctinou si říkám, že by to možná šlo, nebo že by to asi ničemu neuškodilo. Takže to je jenom trošku bokem zase myšlenka. Každopádně teda, uh, weekly time frame, máme tady sebrání likvidity pod low, ještě tady jsme měli uh, trojitý dno, s tím, že teda zali jsme likviditu i pod tím, boom, přišla reakce, tady můžeme vidět high, low, high, breakout, zali jsme likviditu, uzavřeli jsme nad, takže je to vlastně validní breakout market structure nahoru. To je za mě podstatný, protože samozřejmě teďka moje očekávání je takový, že bychom prostě měli pokračovat v tom weekly time frameu. Ještě k tomu, když jsme reklamovali 50% range. Pravděpodobně tenhle týden bude takovej, který mi víc ukáže, jestli teda jdeme nahoru nebo ne, protože pokud budeme uzavírat tenhle týden někde v té zóně, já nevím, prostě někde tady nad tou úrovní, ať prostě nad tou 50% range, tak je to za mě prostě buliš a očekával bych ten pohyb sem, který teda očekávám i teď, ale pokud uzavřeme i týden tady, případně několik dnů tady už budeme uzavírat, tak je to za mě uh, ještě pravděpodobnější. Tady asi můžu smazat ty take profity, nebo nechám tam nechám tam ten poslední, ať je tam vidět ještě. Likviditu tady jsme vzali, to můžu taky smazat. A teďka za mě teda, když se podíváme na ten graf, tak úplně jakoby nejpravděpodobnější scénář, nebo takový scénář, který já si myslím, že by mohl nastat, tak je právě, že si dojdeme sem, vybereme likviditu, pak zase nějaká prostě konsolidace, řekněme, podobný princip, jako tomu bylo tady na té hodinovce, s tím, že teda tady to jedeme na denním timeframeu a pak bych právě čekal, jestli půjdeme retestovat ten monthly support, který vlastně je zároveň tady toto high a tady toto high, kde vlastně zase tady máme gap nějaký, takže pokud bychom se propadli zase zpátky až sem, tak tady by to za mě bylo na nějaký chycení novýho longu, klidně nějakýho jakoby swingovýho, kdy vlastně by se to jelo, já nevím, se stopkou tady a take profitem právě na té úrovni až těch 31 800, takže nějaký větší swing, nebo větší zase tak velký ne, ale něco takového bych si dokázal představit a pak samozřejmě očekávání, že jedeme prostě pro likviditu sem, sem a pak dále ještě na tu vyšší úroveň. Takže tohle je takový scénář, který já mám teďka v hlavě, který samozřejmě mám ho v hlavě kvůli tomu, protože tady by mi nabít právě nějakou další pozici na vlastně nějakou jakoby na, na jisto, nebo na jisto, samozřejmě není jistá, jistý, že by vyšla, ale za mě by to byla prostě dobrá pozice, do které bych na jisto šel. Takže tohle je teďka očekávání z pohledu nějakého daily timeframeu nebo vyššího. Zase prostě máme tady ten breakout market structure, impulzivní pohyb, vzali jsme likviditu pod touhle konsolidací, v podstatě tady to vidím jako nějaký, dejme tomu, fakeový head and shoulders pattern, kdy jsme jenom sebrali likviditu a vypálili nahoru, takže tohle mi zase přidává jenom do toho mýho bullish biasu, kdy vlastně tady jsme měli nějaký short, řekněme short pattern, retailový samozřejmě, short pattern, kdy jsme breakli necklineu, jenom jsme si tady trošku pohráli s těma, s těma šortařema a vypálili jsme nahoru, vzali jsme stopky a jedem, jedem vejš. Takže tady za mě tohle zase přidává jenom ten můj do toho mýho bullish, bullish biasu. Zase, když to stáhneme na 4 hodinu, tady se mi líbí už to, je, teď koukám, jsme vlastně už uzavřeli i další 4 hodinovku, teďka schválně, už jsme uzavřeli čtyřhodinovku tady nad tím, to je pro mě zase buliš, protože prostě po to vlastně není to prostě swing failure pattern, podařilo se nám uzavřít nad tím, je tady prostě furt ta síla jít nahoru, takže za mě jsme prostě buliš i v tomhle z tom ohledu. Bral bych tady long, určitě ne, ale očekávám, že bychom mohli jít nahoru. Samozřejmě pokud tam někdo najde nějaký long na 15 minutě, tak teoreticky už se to dá odehrát, na to se vlastně můžeme taky podívat, ale jinak teďka prostě brát nějaké lonky je už za mě nesmysl zase. Tak, když se podíváme na hodinu, tady e, tohle smažu, tady máme, tady máme zase nějakou konsolidaci, hodně, hodně nějaký bullish channel, který vlastně už pravděpodobně breaknem nahoru, že tady bude prostě další leg up. Tady to za mě vypadá na validní vlastně bull flag pattern. Většinou ty bull flag patterny jsou takový, že bum, vypálíme, konsolidace, vybereme likviditu a bum, jede to zpátky dolů, pak z toho vznikne takový ten, e, každý tomu říká jinak, někdo tomu říká Bart pattern, já občas mi to přijde jako taková korunka královská, nebo jak to říct. Takže, takže prostě tady je ten, tady je ten klasický pattern nějaký, kdy vlastně tady uděláme jenom ty e, to high, sebereme tu likviditu a pak to stáhneme zpátky dolů na ten začátek. To jsou za mě taký klasický <laughs> v uvozovkách bull flag paterny, který právě vždycky jenom vytlačej ty stopky a pak to jedou prostě tím opačným směrem. Ale teďka, když na to tak koukám, tak za mě to asi je normálně validní, validní bull flag pattern, kdy vlastně tady máme nějaké ten, jakoby ten leg up, tady máme tu konsolidaci, o, kreslím hrozně, ale tak snad to je pochopitelný. A teďka očekávám další ten leg up, když to zkusíme jenom, když to zkusíme se jenom podívat, jak to vychází, sakra, kde to mám, tady, když se podíváme, jak to vychází, takhle, tak by to vycházelo až někam sem ten target, což, škat, dám to na 4 hodinu, což by bylo v podstatě, no, dejme tomu tenhle order block, tahle stá weekly rezistence, takže teoreticky je možný, je možný, že bychom tam mohli dojít. Uvidíme, ale za mě tohle to vypadá na normálně validní, validní bull flag pattern. A jak říkám, očekávání stále nahoru. Pokud bych měl hledat nějakou pozici, tak tím, že, tím, že tady jsme bullish, jo, ještě, ještě jsem si vzpomněl, na to se musíme podívat, protože tady vlastně ta pumpa, co je, ta pumpa, co je, tak ta byla během jedné minuty, během jedné minuty a když se podíváme na Open Interest, tak můžeme vidět tady mezi to úrovní 27200 až 27800, tak můžeme vidět, že tady se to ani nehlo, takže si říkám, takže si říkám že to bylo driveovaný, dejme tomu nějakým spotem, případně samozřejmě tady, tady se zlikvidovalo pravděpodobně brutální množství shortů a žádný nový pozice se neotevíraly, takže teoreticky bylo zlikvidováno pozic, spousta pozic, který vlastně tímto bylo vytlačený, ale za mě, za mě, tam prostě naskočil ještě někdo, někdo velký, protože tady můžeme vidět, že prostě se open interest nehnul a to mi značí pravděpodobně, že prostě to tam někdo vytlačil na spotu a nebylo to, nebylo to až tak drivovaný těma longama. Takže to je jenom taková zajímavost za mě. Když už jsme teda u toho, tak se ještě můžeme podívat. Tady můžeme vidět, že jsme teda vybrali tu likviditu, to je přesně, to je přesně ta likvidačka, co tam byla, co tam byla zvýrazněná. Tady můžeme vidět, že jsme teda vybrali a aktuálně jako pod náma nic extra není a vidím tady prostě cestu na těch 30 tisíc i z pohledu nějakých, z pohledu nějaký likvidity. A to jenom jsem zase trošku odbočil a teďka teda Kdybych si měl najít nějakou pozici aktuálně, tak za mě to není úplně ideální na nějaký, nějaký pozice. Asi bych, asi bych to, u toho rozmýšlel dost podobně, dost podobně jako, dost podobně jako u té předchozí, vlastně u tohohle z toho, co jsem bral ten long, kdy máme tady, máme tady pumpu, konsolidaci, swing filler pattern, boom, long po nějaké reakci a pokračování nahoru. Takže to samý bych případně odehrával vlastně na tomhle jenom e, vývoji, kdy vlastně zase máme tady pumpu, boom, konsolidace. Teoreticky, kdyby tady nastal nějaký ten swing failure pattern, reakce, tak vzít nějaký prostě long tady. To je taky jediný, co já si dokážu představit, a i tak už si říkám, že je to pozdě, jakoby za mě by to bylo asi dobrý ve chvíli, kdybychom tady fakt jako konsolidovali nějakou delší dobu. Ne, že by to přišlo teďka a pak pohyb nahoru, protože to si nemyslím, že by vyšlo. Bohužel nezdůvodním proč, ale myslím si, myslím si právě, že pokud by nastal tenhle ten pohyb, že by to už nebylo úplně na dobrý long ale pokud bychom tady konsolidovali nějakou delší dobu, vznikla by tady právě ta likvidita zase na obou stranách, tak kdybychom to vybrali dole, tu likviditu a potom by přišel ten pohyb pravděpodobně, tak tady by se dalo prostě hledat ten vstup do nějakého toho longu, ale jinak, jinak asi ne. Ještě se mrknu, když to vezmeme z tohohle low po tohle z toho high, tak tady můžeme vidět, že zase 50% nám vychází hezky pod tou likviditou tady, nebo na, dejme tomu u té likvidity tady, zároveň tady máme ten gap, takže za mě pokud by tady prostě byl ten pohyb dolů, tak z těch úrovní tady by se to dalo nějak hrát, ale, ale nevím, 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 do, já osobně bych do toho asi nešel. Nebo ne, ne, teďka, pokud to tady vysypem, spíš budu čekat zase, až se vytvoří nějaká delší struktura. Tady můžeme vidět, že jsme prostě měli nějakou větší tu strukturu, zároveň ta pumpa nebyla tak velká, zároveň jsme měli tady nějaký highs, sice tady teoreticky, teoreticky tady taky máme něco, ale to není pro mě dostačující jakoby konfluence na to, abych, abych to byl schopný odehrát. Každopádně teda, ježišmarja, každopádně teda, moje očekávání je bullish, stále čekám, že půjdeme nahoru, samozřejmě neříkám, že tady nenastane ten pullback a potom pohyb nahoru, už tady pumpujem fakt, řekněme dlouho, nebo je to prostě už zajímavá pumpa, co se týče tady toho pohybu, z té úrovně, řekněme tady, z 26 tisíc nebo 26 tisíc, no něco takového, až sem o 2000 dolarů, takže je to fajn. A jinak shorty, shorty chytat nemám v plánu, říkal jsem si samozřejmě, že short bych, bych mohl chytat právě tady, potom swing patternu, ale tím, že my už jsme tady uzavřeli nad tím, tak se mi to úplně nelíbí na to, abych tady hledal nějaký vstupy do shortu. Spíš se budu zase zaměřovat na nějaký ty long pozice, protože, jak už jsem zmiňoval, i ostatní timeframy, tak můžete vidět, že jsem prostě bullish ze všech muž, možných timeframů. Ještě teda na závěr poslední věc, co chci probrat, tak je dolar index. Tady, jo, tady mám, to je, jo, tohle smažu, smažu, tak. Když se podíváme na dolar index, tak co tady je zásadní zase monthly, koukáme na monthly timeframe, tak tady už asi podle toho obrázku můžete vidět, co já tady očekávám. A to je to, že my jsme tady měli nějakou konsolidaci, propálili jsme to nahoru, boom, pullback, zase vznikla tady nějaká likvidita a teď jsme to propálili, boom, impulzivní reakce, breakout market structure, posebrání likvidity, to je zase podstatný, protože sebrali jsme likviditu dole, zase zaplnění gapu, sebrání likvidity dole, impulzivní reakce nahoru a rovnou breakout market structure, takže tohle je taky nejideálnější, co my můžeme jakoby pozorovat, kdy prostě vezmeme likviditu dole a breakout je market structure nahoru, to je za mě bullish a z pohledu, z pohledu dolar indexu je to prostě za mě cesta pro tu likviditu sem, protože dole jsme to vzali, market structure je bullish, takže za mě z pohledu monthly time frameu jdeme pro tu likviditu sem, což je docela podstatná informace. A tím, že je to mantly, tak samozřejmě by to mohlo být hodně krvácivý pro ostatní, ostatní, páry s dolarem. Ještě teda, abych byl přesnější, tak tím, že my tady máme zase nějaký tady další gap, tak osobně očekávám, že by tady mohlo vzniknout něco takového, že teda ještě přijde nějaká reakce, bum a až potom Nějaký takovýhle scénář, kdy vlastně my tady teďka, pravděpodobně tenhle měsíc, utvoříme nějaký gap, zaplníme nahoře, boom, vrátíme se do něj, retestujeme tady vlastně market structure, zároveň ten gap a odtud teoreticky nějaký long s targetem právě tady na té úrovni a se stop losem, Pak bude záležet, jak toto, ale se stop někde pod nebo něco takového. Takže to si dokážu u dolar indexu představit že by mohlo tady nastat. Brát to asi na nižším time frameu není potřeba. Jo, ještě, ještě jsem si vzpomněl vlastně, já jsem to dával na Discord, ale zapomněl jsem to zmínit, jak jsem minule zmiňoval ten dolar index, že jsem vzal ten ten, tak budu čumět zpátky na ten, ten klasický ten ten, protože já osobně jsem používal jenom ten že pak jsem začal obchodovat Forex, Forex jakoby bokem nejdřív, kdy jsem prostě, než jsem si to pošteloval, než jsem začal být nějakým způsobem profitabilní v tom Forexu, tak jsem, tak jsem, si hrál jakoby sám mimo, mimo videa a jakmile jsem začal být v tom prostě jako na Bitcoinu plus minus nebo na Bit, prostě, chápeme, tak to, tak e, jsem to teprve začal sdílet s tím, že teda já jsem tady si bral tenhle ten dolar index, jenže on je jiný a já jsem vždycky bral ten klasický, ten DXY a tím, že jsem si tam hrál s tamtím na Forexu, tak jsem to nějak neřešil, že jsem měl jeden bokem, jakoby, se kterým jsem si hrál já a druhý tady na videa. No jenže pak, pak jsem úplně zapomněl, že ten hlavní není tenhle, ale tenhle. Takže to, protože tady se mi lišili, tady se mi lišili v tom, že my jsme tady měli nějakou range, nějakou range a když se podíváme tady, tak tady můžeme vidět, že ta range byla trošičku jiná, s tím, že teda my jsme třeba tady už tu range probourali a tady ne, nebo případně tady jsme třeba vzali už tu likviditu na daily time frameu nad denním high a když se podíváme tady, tak tady ještě nám do toho chybí nějaký kus, takže tady, když jsem si všiml ty odchylky, já jsem si popravdě nevšiml ani předtím, že jsou nějak odlišný moc, že jsem je sledoval na jenom tak okrajově, ale teďka když je sleduju víc, tak jsem, tak tam jsou ty odchylky, takže bacha na to, sledovat tady ten, je to dole index tvc, uh, no to asi každý najde ten symbol, stačí napsat to dxy, dxy, nebo to jedno. Takže to, uh, takže tak, takže to jenom k tomu, uh, detail a jinak teda za mě dolar index bullish, zase když se podíváme tady, ono to teda bylo vidět na tom mantli, ale tady na tom týdenním to můžeme vidět krásně, sebrali jsme likviditu, boom, impulzivní pohyb, tady máme raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, no nějakých 12, 12 bullish svíček po sobě, který breakly market structure, takže za mě prostě z pohledu dolar indexu je to jasná cesta nahoru, tady můžeme vidět tu likviditu tady, takže za mě, jelikož, jelikož jsme to ještě nevzali, tak minimálně bych očekával, že si nejdřív dojdeme právě pro tu likviditu sem. Tady máme, tady máme nějaká lows, odkud, když jsme to breakli, vzniknul gap, impulzivní reakce, takže tady ten gap zaplníme, pak nějaký pullback bych očekával pravděpodobně a potom pullbacku zase pokračování nahoru. Takže tohle to, samozřejmě je to důležitý z pohledu toho, že to, co je vůči dolaru, tak samozřejmě bude slabý, ale kdo sleduje nějakou delší dobu dolar index a bitcoin, tak mně přijde, že dolar index a bitcoin už spolu zas tak dobře nekorelují poslední dobou, kdy prostě když dolar index jde nahoru, tak klidně i bitcoin jde nahoru, takže tady u toho bych se to nějak nebál, že by to negativně až tolik ovlivnilo. Samozřejmě není to, není to dobrý, ale když se podíváme na bitcoin z pohledu daily time frameu, tady můžeme vidět, nebo já to tady nakombinuju ještě, když sem dám ten dolar index, tak když se podíváme, tak samozřejmě mají tady, mají, jsou jakoby protichůdný trošku, ale není to až takový, není, není, to prostě až taky, Tady můžeme vidět, že to spadlo, tady to taky spadlo. Tady, no, není to prostě, není to úplně přesný a klidně tady můžeme vidět, že dolar index jde nahoru a bitcoin taky, takže nebál bych se, nebál bych se toho, že když dolar index poletí do vesmíru, takže by bitcoin taky nemohl. Takže to je jenom tak na závěr a to už je teda za mě pro dnešek kompletně všecko. Pokud se ti video líbilo, tak nezapomeň prásknout ten like, případně okomentovat nebo hlavně sdílet, aby se dostalo k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více světa kryptoměn, tak dej hlavně odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a dneska zeleným svíčkám. Zdar!